Tam totiž už vznikne na konci 3. měsíce, na konci 12. týdne tedy, vlastně už celý človíček, už má všechno, už srdíčko běží, už tam všechno, co má mít, prstíčky, všechno najdete. Maličký homunculus. A co se ale stane do toho dalšího období je, že se mu zvětší prostor, tam vznikne takzvaný fyziologický polyhydramnion, zvětší se množství vody plodový, a to dítě, no ten zárodek, najednou má větší prostor. Ono najednou se takhle rozhlíží, ono si moc toho nic nevidí, ale najednou si může zkoušet ty prstíčky, může si zkoušet pohyby, roztahovat ručičky, protože tam je najednou místo, protože ty doby nevidí. Mě naskakují obrazy, teď vidím 6 až 12, jak no, se to zvětšuje ten prostor. Najednou dostane to dítě klíč na krk a už chodí, pobíhá, pobíhá si samo. To jako máma, táta. A tady mezi tím je to jádro, který se vyvíjí, tak i ty dvě ruce je potřeba, aby ho nestisnili. Když půjdeme o století dřív, tak tam jako byly ty děti vychovávané velmi přísně. Tvrdě. Pracovat v 6 letech, že proti práci dětí se... No jo, ale existuje i opačný extrém, že ty rodiče tak jako mají svých starostí dost a to dítě tam plandá. Po válce jsme léčili oběti příliš oběti agresivních otců nebo despotických otců a dnes léčíme oběti příliš liberální výchovy. Nejistý otec, nepřítomný otec. Otec, který má strach zvýšit hlas, protože... Otec, který se bojí si znepřáteli dítě, protože to je nepohodlný. Já bych byl ten špatný otec. Běžný rodič o tom vůbec nepřemýšlí a prostě dělá, co je potřeba. Jo. Když mě dítě zlobí, tak na to nějak reaguju. A protože ho mám ráda, tak ho nezabiju. Ale protože ho mám ráda a když jsem vnitřně pevná, tak ho taky omezuju, což je důležitý. Můžete být jen tak dobrý táta, jak dobrou mámu vedle sebe máte. Pro mě aspoň to je tak, že to partnerství jsem nedá dál snášet, pokud plodí tolik agrese, že domov přestane plnit funkci domova, to znamená místa, kde je bezpečněji než jinde. Takže například si představte, že přijde holka, která chodí do 6. třídy a 6 let má pořád vysoký horečky. To znamená, že je víc doma než ve škole. Proto dítě to matoucí. Pro dítě je mnohem přehlednější a snadnější, když je jasný, že když si rozbiju koleno a potřebuji, aby mě ta maminka pohojdala, nebo později, když dostanu kouly, tak když půjdu za pětku ve škole, tak když půjdu za maminku, tak ona řekla, no víš co, učil ses, dobrý, tak hold, se to nepovedlo a příště. Když půjdu za tatínkem, který bude opravdu ten ostřejší. Co to je? Jak to jsme? Tak jako... Bude mít keci.